Co to je? Ale to asi oslík básník dostal jeden ze svých tvořivých záchvatů. Oho. To je pupinec. Tohle? To smete průvan pod koberec. Myslíš? No chytrolínko, to snad nemyslíš vážně. Když musím uznat, že tohle se ti docela povedlo. A co teď s tím? Asi uklidit, co? Taky možnost, ale nezapomeň to všechno správně rozstřídit. Ježíš, to má každý papír svoji třídu, jo? To je mám jako poslat do školy? A teto, co pak ty nevíš, jak se správně třídí a recykluje odpad? Ojej, no, tak to musíme napravit. Jú, to bylo to nejekologičtější cestování, jaké jsem kdy zažila. Dobrý den. Je, pardon. Dobrý den. Jmenuji se Slečna Liška Ekosložka. A vy budete nejspíš teta Květa, že? Říká se to. Posílá mě chytrolínka, že prý máte mezery v třídění odpadu a recyklaci. No, to jsou další dvě mezery do sbírky, co? A cože je to vlastně ta reklamace? Recyklace. Díky ní se z vyhozených věcí stávají věci nové. Teda v případě, že se odpad správně rozstřídí. Zase ty třídy? To mají jako odpadky fakt svoji vlastní školu? Ale kdepak? Vysvětlím to jinak. Pojď a já ti ukážu, jak se odpad třídí. Plasty tam, láhve sem tam, dívejte se lidi. No to koukám, v hlavě brouká, kam mám hodit sešity. Sleduj dítě, ostražitě, správně třídit chceš i ty. Papír patří do modré, žlutá je zas na plast. Teď to vidíš, konečně víš, už si na to kápla. To víš, třídění, ti chytří ocení. Věc nová být může z odpadu. A s tím máme tu nejhezčí planetu. Ten třídí, ať nejsme pozadu. Takže modrá na papír, žlutá zase na plast. Na petku, na krabici bych si ještě šlápla. Barevné sklo do zelené, čiré zase do bílé. Staré věci do oběhu jedna duše posílej. Tak a teď už každý ví, co do jaké barvy. Do správných kontejnerů zítra smetí narvy. Jo, třídění, ti chytří ocení. Věc nová být může z odpadu. A s tím máme tu i hezčí planetu. Kde třídit, ať nejsme pozadu. Jo, třídění, ti chytří ocení, věc nová být může z odpadu. A s tím máme tu i hezčí planetu, kde třídit, ať nejsme pozadu. Jo, tak a teď už vím, jak správně s odpadky zacházet. Jestli pak to ví i ostatní. Co není, může být. No tak na co ještě čekáš? Jo. Ale... Jak to bylo?